Dobrý den, opět vás vítám na kanále Fairplay Cars a tentokrát tady máme pro vás další ojeté auto tohoto krásného Golfa, kterého já vám představím tak, abyste o něm věděli všechno podstatné už z tepla vašeho domova. Takže pojďme na to. Tohle je Volkswagen Golf 1.0 TSI v edici Marathon. Je to auto z roku 2017 a tento konkrétní kus je ještě stále v záruce do září 2022, což znamená ještě rok a půl. No a nutno říci, že je to auto, které má najeto jenom 53 000 km a je, tak jak jste u nás zvyklí, nebourané a nelakované, což si můžete ověřit jak lakoměrem, tak i servisní historií, kterou k vozu máme. Za těch 3,5 roku, co je to auto v provozu, tak samozřejmě už utržilo nějaké droboučké šrámy, ale opravdu to není nic velkého a já vám je všechny ukážu. Ten první je tady na předním nárazníku, kdy na té hraně je malinko odlouplá barva, ale to člověk uvidí, až když se k tomu autu přiblíží blíže. No a když se přesuneme úplně dozadu, tak na té nakládací hraně kufru, na tom zadním nárazníku, tak objevíte takové dva důlky. Ale to je opravdu všechno, jinak to auto je ve velmi hezkém stavu. Řekl bych stav zánovního auta. A navíc má tu příplatkovou barvu kurkuma, se kterou je na poměry Golfu docela nepřehlédnutelné. Co se týče vnější výbavy, tak tady máme plně LEDkové světlomety, 17-palcová kola, které jsou na pěkných pneumatikách Michelin Alpine. Jsou to tedy zimní pneumatiky. No a samotnou tu barvu, o té už jsem mluvil, takže teď se pojďme přesunout do interiéru. Vnitřek auta je v ještě lepším stavu než zevnějšek. Mám tady kožený třídamený volant, na kterém je různé ovládání, včetně adaptivního tempomatu. Nechybí tady vyhřívaná sedadla, která jsou navíc ergonomická, s masážní funkcí a ještě mnoho směry polohovatelná. A navíc je tady samozřejmě i ten větší infotainment a celkově v tom autě se člověk cítí jednoduše velmi dobře. Ona, ta sedadla, jsou i potažená takovou příjemnou látkou, nebo já bych to řekl alkantarou, kdy v tom se sedí opravdu moc hezky. Takže ten interiér je podle mě úplně na jedničku, výbava více než dostatečná, dvouzónová automatická klimatizace. Takže myslím si, že tohle je auto, které úplně v pohodě ocení každý. Samozřejmě tady je 6-stupňová manuální převodovka, protože ten motor je 1.0 TSI, 81 kW, tedy ta silnější varianta. A sám o sobě je to poměrně dynamický motor. Ono samozřejmě na tříválce kde kdo trošku nadává, ale když si to zkusíte, tak zjistíte, že ten motor vlastně vůbec nejede špatně a s tímhle malým Golfem nemá úplně moc problémů. Vzadu najdete samozřejmě parkovací senzory, taky LEDková světla. No a když se podíváme do kufru, tak tam objevíme tu neplnohodnotnou rezervu, ale buďme rádi, že tady není žádná lepící sada, ale je tady opravdu rezervní kolo, byť jenom to užší. Co se týče servisní historie, tak nad rámec běžného servisu tady bylo pouze měněno čelní sklo v 25 000 km a potom okolo 50 000 km byl měněn ten displej infotainmentu uvnitř. Jinak to auto, jak už jsem říkal, nebourané, nelakované a všechny detaily o tom autě najdete v popisku videa, kde je inzerát, kde máte všechno shrnuté do jednoho textu.